Krásný den. V tomto videu vám představím naši poslední letošní akční nabídku. Tentokrát se jedná o krabičkové produkty 4 plus 1 balení zdarma. Jsou to tedy produkty Aku Pro, Aku Prev, Lancelot, Aku Beauty a Aku Fem Balance. Akci najdete tak, jak jste zvyklí, na našem e-shopu www.akuna.cz. Já věřím, že vám tyto naše akční nabídky dělaly po celý předvánoční čas radost, že jste si koupili nějaký hezký dárek i podvánoční stromeček. A mně už teď jenom zbývá za celý tým Akuny vám popřát krásné a radostné Vánoce a vánoční svátky, hodně štěstí v novém roce. Děkujeme vám za přízeň a příští rok zase na viděnou.